Monte Carlo 17. ledna 1987. Je krátce po začátku nového roku a těsně před zahájením motoristické sezóny. Za chvíli odstartuje královna všech rally, slavná Rally Monte Carlo otevírající každoročně mistrovství světa. Po 10 letech se opět účastní tovární tým Škoda se dvěma vozy. Vůz číslo 24 má norskou posádku John Haugland, Petr Wegl a vůz číslo 22 československou posádku Ladislav Křeček, Kořivoj Motu. Les pilotes dans les voitures, ils attendent là-bas. Vous êtes partis les voitures, les 10 premières. Na startu hvězdicové jízdy, kterou začíná Rally Monte Carlo, se sešla tentokrát hvězdná sestava, které vévodili 4 mistři světa. Timo Salonen, mistr světa 85, startoval v Monte Carlo. Walter Röhrl, mistr světa z roku 80, zahajoval v německém Bad Homburgu. Úřadující mistr světa Juha Kankunen vyjížděl z italských sestry. Další závodníci startovali ve švýcarských Lozán a španělské Barcelony. Vraťme se však do Monte Carla. Startuje Žána Raňo, vítěz Rally Monte Carlo 81. A další mistr světa z roku 84, Stig Blomqvist. Celkem startovalo z Monte Carla 53 posádek a mezi nimi jediný reprezentant knížectví Monte Carlo, Chin. Favoritům patřil i vítěz roku 79 Bernard Darnish. Československé vozy díky tomu, že jak Křeček, tak i Haugland jsou prioritní jezdci, měli relativně nízká startovní čísla. Sériové Škodovky 130 s minimální povolenou úpravou motoru, to jest pouze zvýšeným kompresním poměrem a speciálním bačkovým řídelem, vypadaly na startovní rampě dosti skromně. Pro diváky byl start československých vozů překvapením, ale komentátoři se snažili podat alespoň kuse informace. Ano. Před 10 lety tu Škodovky překvapivě vyhráli 3. Uvidíme, zda se jim podaří tento úspěch zopakovat. Konkurence v boji o celkové vítězství byla skvělá, ale i v objemové třídě do 1300 kubických centimetrů se účastnili silní soupeři, například Gustavo Sambo. Společným cílem všech účastníků hvězdicové jízdy bylo centrum zimních sportů Grenoble. Neobyčejné množství sněhu a silné mrazy způsobily, že nad uspořádáním 55. rally Monte Carlo dlouho visel otazník. Ani tyto krajně nepříznivé podmínky však neodradily tisíce diváků. Druhý den, kdy zjela klasifikační etapa se startem a cílem Grenoblu, si již od rána připravovali teplá místečka podél trati. Někteří si dokonce přinesli televizory, aby mohli sledovat první rychlostní zkoušku v Alpe d'Huez, kterou v přímém přenosu vysílala francouzská televize. Zde se nám poprvé představili favorité v akci. Juha Kankunen na Lancii Delta HF s přeplňovaným motorem o výkonu 240 koní a pohonem všech 4 kol. La Delta sortir du gauche qui possède la première étape de droite.
Timo Salonen na Mazdě 323 rovně s přeplňovaným motorem a stejném výkonu a s integrálním pohonem. Také Audi Valtra Rejla mělo motor s turbodvíhadlem a pohon obou náprav. Steve Blomqvist na poslední chvíli vyměnil pro něj připravený Ford Sierra Cosworth za podstatně slabší Ford 4x4. Po časí jednoznačně stranilo vozům s integrálním pohonem. Vozy klasické koncepce prohrály již před startem. Bernard Darniš na 16-ventilové Mercedesu je to důkazem. Hluboký sníh, ve kterém se vyjížděla kolej, zcela eliminoval 250 koní pod kapotou luxusního vozu renovované značky. Francouzská televize věnovala účasti vozu Škoda nemalou pozornost. Na druhou stranu nutno říci, že škodovky si již svým prvním vystoupením tuto pozornost vynutili. Komentátor nejprve informoval diváky, že sympatický tým Škoda jistě nechce být nejrychlejší a omezí se na pokus o vítězství ve třídě. Po chvíli však s překvapením konstatoval, že Ladislav Křeček je rychlejší než daleko silnější. Pozoruhodné, co dovedou jezdci a vozy týmu Škoda, který jako jediný z východní Evropy má odvahu měřit své síly ve velkých mezinárodních rally. Příjezdě Jana Hauglanda, který byl v této první rychlostní zkoušce v celkové klasifikaci na neuvěřitelném 15. místě, již všichni věděli, že vozy Škoda přijeli po 10 letech výborně připraveny a budou bojovat. Bien sûr, lorsqu'on a par exemple une épingle comme voilà. celle-ci qui est très glissante et très difficile à négocier, eh bien on profite, on essaie de profiter au maximum d'un appui opposé dans le virage qui précède pour. Zatímco probíhala první rychlostní zkouška, na trati další se objevovaly vozy v předjezdce. Pro tým Škoda jeli tovární jezdci a Gerhard Kalnay, absolutní vítěz Inline Rally 86 na Škodovce. Úkolem těchto ledových špionů bylo získat co nejpřesnější informace o povrchu trati těsně před uzavřením. Zájem o rally byl obrovský, poněvadž se jede na jihu Francie, nelze očekávat diváky ukázněné. Jezdci se doslova prodírali se svými vozy na starty rychlostních zkoušek a došlo i ke kolizi. Belgičan Drogmans na to dokonce doplatil odstoupením ze závodu. A třetí rychlostní zkouška přes Saint-Lys musela být zrušena, neboť vozy diváků zatarasili příjezd ke startu. Klasifikační etapa měla 5 rychlostních zkoušek a vozy startovaly podle startovních čísel. Všichni favorité jeli v první desíce z celkového počtu 175 posádek. Mrzlo. A tak i vozy s vyššími startovními čísly měly stejné podmínky, neboť se nevyjížděla kolej. Jezdci obouvali pneumatiky z hroty, které jsou na rally Monte Carlo povoleny. Jejich maximální délka nesmí přesáhnout 15 mm a počet asi 180 na jednu pneumatiku. Klasifikační etapy se jela jediná noční rychlostní zkouška z Les Apes a Chartres. Po zkušenostech z minulých ročníků a ve snaze zvýšit bezpečnost zrušila Mezinárodní federace automobilového sportu FISA noční etapy s velmi výmluvnou přezdívkou Noci dlouhých nožů. I tak to byl karneval na silnici limované diváky, plný světel, zpěvu, řevu motorů
a ohňostroj fotoblesků lačných fotoamatérů. V průjezdu československých vozů jsme poprvé uslyšeli volání Skoda, Skoda. Francouzi se naučili vyslovovat jméno týmu, jen se získali jejich sympatie a povzbuzovali naše jezdce. První tři místa v klasifikační etapě obsadili vozy týmu Martini Lancia. Proto po přeskupení startují do dalších rychlostních zkoušek třídenní společné etapy první. Mezi soupeři jsou však zatím jen minimální časové rozdíly. Je minus 18 stupňů Celsia, místo startu Saint-Bonnet-le-Froid, čili studený svatý Bonnet. Jak jistě uznáte, dělá čest svému jménu. Za takových podmínek není návštěva průjezdní kontroly v lehkém overalu nic příjemného. Start rychlostní zkoušky. Teď o vteřiny. V minutových intervalech vyrážejí vozy, to boje s časem. Každý z jezdců se soustředuje jinak. Rally Monte Carlo se jela letos v mimořádně těžkých podmínkách. Ale neobvyklé množství sněhu přišlo škodovkám hod. Koncepce vozu s motorem vzadu zatíženou hnací nápravou a dobrým přenosem síly motoru na vozovku dávala jezdcům možnost úspěšně konkurovat podstatně silnějším vozům, které v tomto obtížném terénu nemohly výkon motoru využít. Cíli rychlostní zkoušky musel John Hoagland ke zpomalení vozu využít sněhové bariéry, což je běžný způsob při zimních soutěžích. Zájem diváků u československé vozy nás těšil, ale když se doslova tlačili pod kola Hoaglandova vozu, dohřál se i tento chladný a přívětivý nor. Minutovým odstupem dojížděly škodovky do cíle jednotlivých rychlostních zkoušek. Vynikající umístění mezi prvními 25 vozy z klasifikační etapy a přesvědčivé vedení ve třídě hned od počátku soutěže vzbudilo značnou pozornost. Závodu dominovali vozy s pohonem čtyř kol. Klasické koncepce Ford Sierra Cosworth byl výkonově nejsilnějším vozem ve startovním poli. Ale ani jeho 300 koní mu nestačilo, aby se bez pomoci dostal z takových situací.
Vozy se zjevovaly a mizely v husté mlze jak duchové. Ale i v těch nejnehostinnějších místech je vítali diváci, potvrzující slávu a tradici této rally. Díky mlze a těžkému sledovatelému terénu mizely výkonové rozdíly mezi vozy a to vyhovovalo škodovkám. Jezdci mohli uplatnit jejich vynikající trakční vlastnosti a dobrou ovladatelnost.